na devět, na deci. Dobře. Tak, pravá 8, hned pravá 4. Klidečku. A drž, pravá 4, hned levá 8. Levá 8, bacha. Levá 8, 100. Píča, mě to nešla vejíčka. Jdem. Dobro. 100, levá 4, váže pravá 5. Levá 4, teďka bude pravá 5, pravá 5. Tak, drž. Pojď, drjo. Píč. Pínu 200, 200 retarder zleva. Retarder zleva úzký. Jo, úzký a bude pravá 9. Zleva úzký. Jo. Pěkně, pěkně. Tak, bacha, levá 9. Pravá 9. Mám se. 200. Co? Tam nemůžu dát jedničku, kurva. Dobro. 200, bude brzda levá 4. Brzda levá 4. Retarder zleva. 50, levá 4, 5. Dobré, 50, levá 4, 5. A bude retarder zleva. 4, 5. Dobré. Zleva retarder. Pravá 4, bude pozor, retarder zleva přes horizont. Bude levá 3, potom. Tak. Retarder zleva, výborně. Držo, levá 3, bordel, maka pravá 2. Levá 4. Tak. Levá, bude pravá 5-6, pozor šotolina. Pozor. Tak. 5-6, pozor šotolina. Levá 8. Levá 3.
Pravá 9. Pravá 9. Pěkně. Pravá 9. 100. Levá 4 váže, pravá 6 na barel. Tady je 100. Levá 4 váže, pravá 6 na barel. Pravá 4 za barel. Pravá 6, promiň. 250. 250. Bude levá 5 za barel, jo? Tady bude levá 5 za barel. Levá 5 za barel. Pravá 5 plus dlouhá oči. Tady na oči a bude levá 3. Máš oči ještě. Tak. Bude retarder zleva úzký. Bacha, retarder zleva úzký. Moc úzký. Tak a do cíle. Potom buďka. Dobré.